a 2,5 délky. Čas vítězky 1 minuta 52,58 setin sekundy. Končí stojící hlavní dostih dnešního programu EJCL Ram Million, rovina kategorie Grady 3 na 1400 metrů odstartován. Po startu jde na špici dostihu Borzakov, ale teď už se tam posouvá dopředu Emperor Aegis s Antoniem Fresu. Po prvních 200 metrech na druhé pozici za ním pak Lagaro, dále následuje třetí Borzakov, na čtvrté pozici je tam Sign of the Zodiac, který se tam také dostal do toho druhého sledu. Koně budou nabíhat do lahovického oblouku, na poslední pozici je zatím Nine of Four. Poměrně kompaktní, ale početné 16-hlavé pole zatočilo do lahovického oblouku a na špici dostihu je to v této chvíli Benediction společně s Emperor Aegisem a zvnějšku se tam propracoval favorizovaný Mr. Right. Na čtvrté pozici za nimi pak následuje na bariéře Hello Hobby, ale je to tam hodně zhuštěné a vyrovnané, koně točí do cílové roviny, posledních 600 metrů do cíle u bariéry Emperor Aegis, středem dráhy Mr. Right, úplně vnitřní stopu si tam hledá Ultimate Fight, naopak vnějškem jsou tam Hello Hobby, Sign of the Zodiac a také na vnější stopě Simbad, ale ten je zatím vzdálen. Ultimate Fight a Mr. Right jsou teď vepředu. Ultimate Fight se dostal na špici posledních 200 metrů do cíle. Ultimate Fight s Vincentem Cheminaudem uniká soupeřů, za ním se vydávají Troazile, vnějškem Father Frost, Lagaro, Mr. Right a Emperor Aegis. Nicméně je to Ultimate Fight, který vede a tento dostih vyhraje. Ultimate Fight je první, Troazile druhý, na třetím místě buď Lagaro nebo Father Frost a pátý buď Mr. Right anebo Emperor Aegis. Viděli jsme dnešní hlavní dostih, kterým byl EJC Leram Million. Zatím neoficiálně v tomto dostihu odčinil ten svůj výsledkový výpadek z velké jarní ceny Ultimate Fight ze stáje Václav Slovák, který pod francouzským žokejem Vincentem Cheminaudem získal triumf v tomto dostihu. Vítězného Ultimate Fighta připravuje Zdeno Koplík.